Ahoj děti, pojďme se pustit do učebnice, která se nazývá Matýskova matematika, pátý díl, počítání dosta. No a kde bychom měli začít? No kde jinde než na první stránce? V prvním cvičení. Když si tuto stránku prohlížím, vypadá to jako opakování čtvrtého dílu. Takže prosím vás, první cvičení, přerušte video, Vyřešte samostatně a za chvíli si porovnáme řešení. Tak hotovo. Nejdříve jste si přečetli zadání. Znázorní čísla na číselné ose tak jste si zahráli na pošťáky. Vzali jste červený dopis, kde je jednička a nesli jste ho do domu číslo jedna. Ten je i hned na číselné ose za nulou. Potom jste vzali trojku, modrý dopis, takže do dvojky nebylo nic, tu jste přeskočili, ale trojka i hned zatím. Juj, zelený dopis, to jste běželi až na druhý konec. Vesnice, pět, 10. 15 a ihned před 15 je 14. Vrátili jste se se žlutým dopisem k domu číslo 6, takže šestka je i hned za pětkou A 0, 5, 10, 15, 20 jsou takové silnější čárky, takže tady. No a zase jste běželi až na konec vesnice do čísla 20, to je zde. Výborně. Tak, ale vy jste to také mohli udělat fikaně. Nemuseli jste lítat tam a zpátky, ale mohli jste si postupně vybírat dopisy. Takže 0, co pak dál? 2, jednička i hned za dvoj, dvojka i hned za ní, potom 5, potom, no, jo, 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 15, takže 10 se mne, 15, potom 17, takže 16 a i hned zatím 17 a 19. Juj, já jsem to dával do 20, proto mi to tam nedrželo. A teď mi to tady bude držet. 19. Máte to také tak? Tak se podíváme na řešení, trošku ho zmenšíme a já si myslím, že ho máme úplně stejně jako tady. No a vy, Tohle bylo lehké, takže všichni správně. A jdeme na další cvičení.